Igor Mihaljevič, muž, který běžně chodí ve váze nad 100 kg, tentokrát si to vyzkouší ve váze do 93. A jeho soupeřem bude Petr Kalenda. Ten se loni po návratu příliš dlouhého zápasu nedočkal. Jestli si dobře pamatujete, tak na Kings of the Ring v Brně Bobby Centru dokázal zvítězit ve svých 32 letech hned v prvním kole. Má 30 vítězství, 5 porážek. Z těch 30 vítězství 18 KO. Na druhé straně je ta bilance 19 vítězství, 1 remíza, 14 porážek. Kalenda v těch trenírkách černo-stříbrné nebo černo-šedé kombinace. Mihaljeviče poznáte, že ctí chorvatské barvy. Kostkovaná záležitost na lampasech. Mihaljevič hubnul na tu váhu 94, kterou si oba dva nakonec dohodli. Je otázka, kolik dokázal přibrat do druhého dne. Obráceného gardu zatím Kalenda kope hodně tvrdou zadní. Rozmáchlý levý hák. Kalenda okamžitě kontroloval kolenem, po kterém si Mihaljevič nepříjemně odfrknul. Příjemná kombinace, ale Kalenda tam byl dobře s levým hákem a další kop. Jestliže něco dělá rozdíl, tak je to ta levá Kalendova noha v prvním kole. Ale zápas je vyrovnaný. Kalenda mi přiznal po zápase, že byl nemocný vlastně týden před fightem a to je vždycky pro každého borce obrovsky nepříjemná záležitost. V těch rozhodujících chvílích přípravy. To tělo je samozřejmě v neustálém vypětí, takže je náchylné na ty nejvíc nepříjemné záležitosti, jako jsou rýma, nachlazení. Přesně to se Kalendovi v úzovkách povedlo. Samozřejmě to jsou věci, které vám totálně berou chuť a hlavně fyzickou odolnost. Myslím si, že své o tom ví každý ze zkušených borců, každému se to někdy stalo. Teď hezké koleno. Svoje lijevo se kreći, Igore, u svoje lijevo, zatvaraj ga.
Tvrdý roundkick zase přes ruce, což není žádná chyba. Michaljovičovi to 100% na ty předloktí nechutná a jeho boxerské údery je potřeba trošku zpomalit těmi kopy, unavit mu ty ruce, protože nejsou vůbec špatné. Dobrá kombinace se sidestepem, Kalenda se tak dostane z té zaměřené vzdálenosti a dokázal to ještě zavřít low kickem. A Michaljovič vyzývá Kalendu, aby ještě přidal, aby to zkusil sundat ho. Což často bývá taktika, ale u Chorvatů to bývá tak, že opravdu člověk je naštve a oni to zkouší vyhecovat, protože si věří v takovém tom stavu, kdy se oba borci vrhnou do přestřelek. Ale Kalenda to dělá dobře, dávkuje si po svém. Jednotlivé kombinace, znovu tam bylo dobré koleno, dobrý low kick. A Michaljovič v tuhle chvíli Kalendu nevyprovokoval zbytečnému opuštění. Zatím vítězné strategie. Je jasné, že Michaljovič by chtěl boxerskou přestřelku. Ale Petr jej už dokázal dostatečně zpomalit, že tam není včas, že nedokáže tak pronásledovat svého soupeře, takže hezké koleno. Má vždycky Petr čas si odstoupit, počkat si na Michaljovičovi a prosazovat svoje lepší nohy oproti pokusům, které jdou především boxerským směrem u Chorvata. Poslední třetí kolo. Tvrdý roundkick, teď Michaljovič poslal na Kalendovi žebra. Bylo mu vráceno. Ale jinak opravdu Michaljovič nijak nestrácí na tempu, na tvrdosti. Kalenda tedy naštěstí zatím také ne a jednoznačně toho vysypal více do svého soupeře, ale je evidentní, že Igor Michaljovič je tvrdý oříšek další z těch tvrdých chorvatských oříšků a že ani tady Kalenda asi už to sám pochopil, nemá moc šanci na to poslat svého soupeře k zemi před limitem a že bude muset odpracovat celou vyměřenou trať. A znovu tvrdý hák a pokus o zvedák ze zadní ruky. Kalenda je amatérský mistr světa thaiboxu a také drží, nebo bývalý držitel pásu Kings of the Ring pro mistra Evropy. Poslední minuta. Michaljovič to ještě zkusil zadní rukou. Teď už jde vyloženě po K úderu, co také jiného. Sám cítí, že na body to určitě nepůjde.
Ale Kalendovi nespadly ruce během zápasu dolů, má výbornou fyzickou kondici. A dokáže se dobře držet svého gameplanu až do posledních vteřin, které uběhly právě v tuto chvíli. Aby to pro něj bylo hodně těžké, tak Petr Kalenda 100% zvítězí v tomto utkání. Dokázal ten zápas udržet. A tu střední a další vzdálenost zkrátka tam, kde to potřeboval. Mihalovič není úplně spokojen, ale to nikdo, kdo prohraje.